tady jste vyndavání, takže jako jak to vyndavám, nebudu ukazovat, jak je dělám, to už tam nějaký videjka mám. Vyndavá se to pěkně na prd. Jo, zvlášť, že ta forma celá plná, tak jako opravdu je to dost jich zničím. Jo, není to, že se mi to povede na poprvé. Ještě to jako poprvé dělám takhle přes kameru, že já na to nekoukám, koukám jenom přes ten objektiv, takže super, vidím úplný prd a už vidím, že se jedna utrhla, jo, že jsem byla moc rychlá. Vidíte, bojuju s tím. Vlastně bojuju teda po každý. No to někdy jde zachránit, jo, ale tato nepůjde. Naštěstí je to vosk, takže se to dá krásně rozpustit a můžu to udělat znova. Takže vidíte, první nepovedená. Uvidíme, co druhá. Tady mi trošku ukápla i růžová fialová, ale to naštěstí nejde vidět ze spoda, když to tam položím. A ta je dobrá, ta je pěkná. Tak, další. No, čím složitější tvar, tím prostě to jde hůř. Jo, takže a musí se opravdu pomalu. A já někdy na to nemám trpělivost, takže tohle to je i moje taková průprava na to být trpělivější, ale naštěstí, jak říkám, jde to opravit. Takže tak, je dobrá. Koukám, tady byl trošku fialkový, nevadí. Jo, tady bylo málo vosku, takže hned to prasklo. Takže další taková z těch nepovedených, ale nevadí, zase dá se to rozpustit. Takže ty už se ani nebudu snažit, teda jo, jinak, jak vidíte, bylo by to hezký, kdyby se to povedlo, ale bohužel nedá se nic dělat. Naštěstí tato jde krásně z toho vyndat. Tak, tady to byl úplnej zbyteček, tam jsem neměla už vosk, takže jsem říkala, že to zkusím při nejhorším, když se něco nepovede, takže to rozpustím. To tam prasklo, jsem to slyšela. Snažím se to zbytečně uchvátat. Jo, jedna praskla, ale no jde to vidět, jde, tak dvě. Takže další, takže můžu naštěstí dělat další, jelikož mám takhle dvě. No, tady jsou ty špatný, tady jsou ty dobrý. Jo, strašně to sviní. Kdo vám řekne, že dělat svíčky je úplně úžasný, tak jako sviní to úplně neskutečným způsobem. Úklid jako stojí za to. Nechcete vidět moji pracovní plochu. Tak, tady tu jsem vyndala, ta je pěkná. Tak jo, touhle končíme, tadyhle je málo, takže na tu se když tak vyprnem. Takže děkuji za sledování a mějte se.